Cosa detto sono ciao. Dobrý den. Dobrý deň. A do piči mi noc. Zobral dobrý deň. Co to tady si za obečení? To jsem tady ještě neviděl. To je normálne v našem kráľovstve. A čo mám povedať, to je normálne v našej dobe? Jo. To je normálne, chcete do našeho bytu. Ako, bral by som. Dobře. Perma. Ďakujem. A mi to bejalo hlavu, vole, že povedz, co to ty dement, vole. Asi nie, co to je to naše obečení? Ako, bral by som ho. Dobře. Tady máte. Ďakujem. A čo to bude? Bude to 5 grožských. Ty vole, zase grož... Ja si spomňal na to, ty si bol na židle a... Počkaj, my sa otvoríme tie dveře, ale... Na to brnení, ale docela dosť ťažký. Dosť kecku. Kecku, ty kecku. Zdálka jsem zapomněl, co mám říct. Vesnice mizí lidi. Ne. Nova. A čo já? Počkej, mě to úplně vypadlo. A... Tady máš mapu, kde to sídlí? Jak víte, že to tam sídlí? Mama to sví. Nemáš na to nic, nevíš, kde to, nevíš... A na to svíli ti ho, že... A co znamená to to? To právě... Co mám na to říct asi? Tady máš mapu, kde to sídlí. Děkujem. A čo je to? To nevím, ale pokud to zabiješ... Pokud ho najdeš... Já vždycky zapomenu, co mám říct! Pokud ho zabiješ? Tady máš mapu, kde to sídlí. Jak myslíte to? To nevím, ale pokud to najdeš, tak to zabij. Já nevím! Tady máte mapu, kde to sídlí. Jak myslíte to? A zase jsem mi sekl, ty vole, já nevím, co to je! Sekám se? Já u těch samých věcí se sekám se? Taky se to normálně. Věci se mi to sekne u něj. Tady máte mapu, kde to sídlí. Jak myslíte to? To nevím, ale pokud to jdeš, tak... Ty bože! My to strávíme ještě hodinu. A ty vole, se na to nebude samou.